OK, takže čau to lidi, já jsem Gerak, se tady tam vás u dalšího videa a máme to opět hru Warcraft The Frozen Throne. Ještě než začneme, tak bych chtěl říct pár věcí. A to je vlastně to, že já už jsem tenhle díl natáčel. A nenatáčel jsem ho... Natáčel jsem ho jednou, ale dvakrát jsem ho zkoušel, jelikož... Když jsem to hrál, tak mi to moc nešlo, tak jsem si to znova reloadnul jakoby od začátku a bylo to v jednom let's play. A pak jsem zjistil z ničeho nic, že se mi nenahrává obraz. Teďka se vám asi sekl obraz, kontrolu to, nahrává to. Mně se prostě nenahrál obraz a ani nevíte, jak mě to naštvalo, jakož to byl dost dobrý let's play, dobře jsem k tomu mluvil, bylo to snad 50 minut let's play. No, s tím už teď nic nenaděláme. Já už aspoň teď vím, jak to budu hrát a co budu dělat, takže už to mám jakoby v malíku, nebo jak to můžu říct. A my teda asi můžeme jít rovnou na to. Máme tady poslední kampaň Za pohromu, odkaz prokletý, a je to finále na dlouhou dobu. Ale ještě předtím, my se nebo ještě ne, to je vlastně cinematic takovej, ale my se ještě koukneme tady na mezihru Bodvaru. A ten film vám dám ke konci a doufám, že se mi nepokazí nějak ta nahrávka. Jelikož já si to ještě jednou zkontroluji, pořád mi to nahrává, já jsem teď skeptický. No, my teda půjdeme na to. Já vás požádám, jestli se vám video bude líbit, samozřejmě zanechte like, komentář a sdílejte video. A my jdeme teda na to. Mezihra Bodvaru. Tak, mezihra Bodvaru. O několik hodin později přichází král Arthas a Anubarak do hlavní pevnosti pohromy na úpatí ledové koruny. Dokázali jsme to, Anubaraku. Naše armády jsou připraveny a čekají. Buď zdrav, králi Arthasi, přijel si právě včas. Illidanovi nagové a krvaví elfové se utábořili na úpatí ledovce a... Arthasi, můj šampione, konečně si dorazil. Pane? V ledovém trůnu je trhlina a má síla, kdy uniká pryč. Proto si přeslal. Ale jak? Runový meč. Mrazivý smutek byl kdysi uzavřen uvnitř trůnu. Vytáhl jsem ho z ledu, aby si mohl najít se cestovým. A potom tě přivedl ke mně. A tak se také stalo. Proti nám stojí velké zlo. Můj tvůrce, démon Kiliaden, na mě poslal své sluhy, aby mě zničil. Jestli dorazí k ledovému trůnu dříve než ty, vše bude ztraceno. Pohromu už nebudeme moci obnovit. A vyspěchej. Propůjčím ti všechnu moc, kterou můžu postrádat. Opět jsem měl vizi krále ličů. Obnovil mé síly. Vím, co je třeba udělat. Je na čase skončit hru. Na věky věků. Teď jsme mohli vidět ukázku. Kapitola 8. Symfonie mrazu a žáru. O chvíli později v pevnosti pohromy plánují král Arthas a Anubarak závěrečný útok na trůní sál krále ličů. No, ještě než začneme, tak lorově vlastně, když vylezl Arthas z toho království Ažel Nerub, tak po cestě vzal všechny nemrtví, co mohl najít, všechnu pohromu a míří teďka rychle k tomu ledovému trůnu a Illidan je docela dost překvapený, co tam vlastně ten Arthas lorově aspoň dělá, jelikož prostě nečekal, že to stihne tak rychle tam dojít. No, my teda jdeme na to. O chvíli později v pevnosti pohromy plánují král Arthas a Anubarak závěrečný útok na trůní sál krále ličů. Nemáme čas, Anubaraku. Musíme se dostat do trůního sálu dřív než Illidan. Trůní sál je uvnitř zmrzlého vrchu uprostřed údolí. Můžeme jej otevřít pouze s pomocí čtyř zakletých obelisků kolem něj. Illidanova vojska se opevnila blízko dvou z nich.
Musíme je odsud vyhnat a zapnout obelisky sami. Omlouvám se, že ruším tvoji meditaci, pane, ale naše jednotky už dorazily na místo. Jakmile se komnata otevře, zničíme podle slibu ledový trůn. Hodina pravdy nastala. Po dnešku pohroma uzří svůj konec. Slyšíš mě tam venku, Arthasi? To je konec. Illidan se vysmíval pohromně už dost dlouho. Přišel čas, abychom mu připomněli, jak vypadá strach ze smrti. Tak, ok, teď jsme mohli vidět epickou ukázku. Musím říct, že se mi líbilo, jak tam byla ta ukázka, jak se tam ukazovalo na ně. No, ty hnedka odejít někam pryč, duchu. Tak, ty vy to tady běžte vytankovat. Tak, a běžte jim pomoct všichni. Tak, vy sem hnedka pojďte, běžte tady k tomu dolů. Já, jelikož si to už trošku pamatuju, jelikož jsem to jednou hrál, tak si dojdu i tamhle nahoru. Tak, tady už si můžeme zaplést ten důl. Tak, postavíme se tady hned nekropoli. Tak, vy tady zatím ničte. Tak, ok. K hlovému můžu být těžit. Jelikož vím, že tady máme pár věcí, tak já se vemu. Vyhodím tady tyhle ty dvě věci zatím. Vemu si tohleto. Tak, použijte obětní lepky k poničené zemi, která na sobě nese obranné stavby. Další můžete koupit v... Jak se tam kupují ty předměty za nemrtvý? No, já dojdu ještě sem. Tady si hned ten důl taky zaplateme. Tak. OK. Tady postavíme pohřebiště a kasárnu. Bláhový nemrtvý, ten obelisk patří mně. Ještě tohleto, oltář. Tak, super. Illidan tady hnedka ovládl jeden obelisk, jak můžete vidět. My samozřejmě nesmíme ztrácet čas. Tak, super. Já bych si tady měl rovnou postavit i nějaký ziguraty, jestli sem to sem vejde někam. Tak, aspoň něco. Tak, samozřejmě akolity hnedka budeme spamovat ze začátku. No, my s Arthasem se tady teda aspoň můžeme pohnout a můžeme zabrat aspoň tady jeden obelisk. Tak, Illidan by za chvilku měl jít tady na tento levý obelisk. Tak. Přečteme si úkol. Ledový trůn. Ovládnout všechny čtyři obelisky. Zabránit Illidanovi v ovládnutí všech obelisků. Klíčovým pro vstup do Ner'zhulovy kopky je ovládnutí čtyř prastarých obelisků kolem ledové koruny. Illidanovy síly už ke žádnému obelisku smečují. U každého obelisku zabijte strážce a s Arthasem na blízkém kruhu ho ovládněte. Přesně tak. Tak já mám tady ducha, tak já ho tady využiju rovnou. Tak, ok. Pomalinko listě už se nám tady všechno staví. Já si hnedka koupím další dva ghuly. Čarování dokončeno. Tak, ok. Dávej si pozor. To by šlo. Čarování dokončeno. To by bylo, a kolité se kupují taky. Peníze žádný nemáme teďka, takže to si chvilku budeme muset počkat. Tak já si myslím, že bychom si možná ze začátku mohli zabít tohle, protože to je lehčí. Tak jo, ty běž první, Anubaraku. Všechno vytankuj, ty to zvládneš určitě. A ten temný orb, co má, tak temný noschled, on udělá takhle temnýho noschleda, prostě kostlivce, což je podle mě docela dost OP, takže za to jsem rád. Pokud se nemýlím, tak tady jim padne mana, což mi nepotřebujeme příliš jak many, takže to je v pohodě. Tak, a koukám, že jenom jednoho noschleda, že víc nám jich to neudělá. No, nevadí, Illidan tam pořád stojí, tak to je dobře. Já si hned tady koupím další akolity a jdu tady doleva.
A myslím si, že bychom se tady měli pomalinku ale jistě dělat i opevnění nějaký. Tak, tady hnedka můžeme začít taky stavit další věci. Vejdete se to sem nějak. Tak, ok, víc zlata, dobrá. No, my jdem teda zabít tady tyhle ty, ani nevím, jak bych je nazval. Tak koukám, že dávají Arthasovi celkem přes držku. Takže s ním utečem. Tak, tohle ať vás ani nenapadne takhle mi na to útočit. Tak, dobrý, to jsme nějak zvládli až tak. Tak, talisman uhýbání. To jsem si v minulém díle takhle vyhodil ten runovou sponu, která to dělá o 33%, ale píše se, že je to jenom magie, takže jsem to vyhodil. No, já si sem vemu dalšího akolitu. A jdu si postavit novej tam důl u toho tam nahoře. Tak, už na nás útočí, přesně tak. Takže já se tam dojdu zpátky s Arthasem, když jsme se tady vybojovali. Illidan jde teďka na druhý obelisk, to mi nějak nevadí moc. No. Já se teďka hned začnu vylepšovat hrad, protože budu potřebovat spoustu věcí. Tak, nezabijte mi ty akolity, prosím vás. Dávej si pozor. Můj život zase? Tak, přesně tak. Tady mi nikdo poroučet nebude. To by šlo. To jsem nechtěl. Sakra. Můj život za Nerzu. Tak bude vykonat. Tak, dobrý. Vy tady vemte když tak ty těla, stroje. Naše vojska jsou napadena. A koukám, že oni už mi tady potom jdou, jo? Jak to? Já myslím, že bude nejdřív potomhle. Divný, on ten Illidan hraje jinak. Já vím, že to je asi naprogramovaný tak, aby byl nepředvídatelný, ale tohle jsem fakt nečekal. A já na něj zautočit nemohu, jelikož, nebo můžu teďka, jestli to stihnu, jelikož on je strašně overpowered, ten jeho hrdina, takže já možná můžu zničit ty jednotky a to je tak vše. A to mě teďka celkem jako zasáhlo, že to... To je blbý. No my si tady samozřejmě začneme vylepšovat i nějaký různý věci. Tak já samozřejmě utíkám. Protože můžete vidět, že mi dává pěkně přes držku. Tak ok, utíkejte! Naše vojska jsou napadena. Tak. Já možná, když ho vylákám do města, asi se mnou, za mnou půjde až takovou dálku. Tak tady bych ho ve městě mohl porazit. A už po mně nejde. Nebo? Nevím. No nevadí. Tak jo. Já si tady samozřejmě udělám větší obranu, jak na to koukám. Tak. Samozřejmě si hned postavíme tady chrám prokletých. A jatka. Koupíme si tady ďábly pekelný. Dobrý obědou to ty dělá, už jsem si řekl, že to nezvládnu. No, to by bylo. A co tady ten Illidan jako dělá? No doháje, zrovna proč tady? To je to nejhorší, kde mohl být. Už zase utočí na mé město, koukám, no sakra. Tak jo. Tak, mě už tady pomalinku, ale ještě rýsuje armáda. Já teď jenom počkám, až tady ten Illidan uteče. Až půjde k jinému obelisku, já ho zase obsadím.
A čekáme ještě to, aby jsme si mohli kopat hnusy, protože ty nám dost pomůžou, protože mají strašně moc životů. Takže to bude taky úplně super duper. Tak, já jsem zpátky. Jakmile dostaneme tohle kouzlo zmrzačit, tak vlastně máme proti Illidanovi vyhráno. Tak, černá citadela máme, takže hned jdeme tady produkovat masově hnusy. OK, co bychom se mohli vylepšit? Tady hnedka třeba tohle. Postavíme si tady někde obětní hrob. Kam bych se ho postavil? Možná někam sem. A budeme si kupovat i dráčky za chvilku. No ty se pak vrať tady zpátky. To se kupuje. Tady asi vylepšovat nic nechcem. A tady chceme tohle tu knížečku. Tak jo, jdem na tohle město. Já myslím, že to bude pohoda. O, sobě ho maska a on ji hned sebral, že jo? Do háje, ta by se mi hodila. Tak, Illidan zaříkává. Znovu jsem aktivoval tenhle obelisk. Ledový trůn je skoro náš. Tak, teď jdem zaříkávat s Arthasem. Potřebuji chvíli, abych jej aktivoval. Během té doby budu potřebovat vaši ochranu. Tak, Illidan si tam čeká. Tak já teďka můžu kupovat ty akolity, takže já si tady taky hnedka udělám základnu. Tak, ok, vypadá to velmi dobře, si myslím. Obelisk byl aktivován. Musíme pokračovat dál. Obelisk je aktivní a pod naší kontrolou. Nicméně Illidan se ho pokusí získat pro sebe. Musíme tohle místo obránit za každou cenu. Tak, ok. Já si tady teda postavím hřbitov, aby jsme si mohli kupovat draky. Au, už na nás někdo útočí. Ok. Naštěstí je to v pohodě ještě jakž takž. Tak já teď přemýšlím, jestli na ně mám zautočit nebo radši ne. Ha. Tak já jdem proti něm. Tak, nice. Tak, když zabijeme Illidana, tak to bude v pohodě. A teď ještě musím dát pozor, aby mi nezabili teda Arthase tady. Tak, super. Nice. Koukám, že to dopadlo dobře tady zatím. To doufám, že mi ten Arthas neumře. Zničte tu věž! Ne! Hm.
Tak, OK. A tady teda ještě poletím vzduchem. Já vím, že tady jsou nějaký medvědi, ale už je zabít nebudu a myslím, že to předměty až tak moc nepotřebuju. Tak, koukám, že na nás tady jde Keltas, takže si ho zabijeme. Vzal si mi vše, na čem mi záleželo, Artasi. Teď už mi zbývá jediný pomsta. Mrazivý smutek hladový. Tak jo, to by bylo. Jsem rád, že jsem ho zabil ještě dřív, než se mi dostal tady na ten důl. Tak já teďka počkám na chvilku, ať se obživí ten Illidan. Naše armáda myslím, že je docela dost velká, dostatečná. Já si teďka ještě asi koupím tady draky možná. Tak, já jsem zpátky. Tak jo, tak já si tady vyléčím ještě nějaký tyhle ty hnuse. A půjdem na další obelisk. Já teď jenom čekám na to Illidana, kudy půjde, jestli se vrátí sem, nebo jestli půjde na ten vpravo, abych věděl. Ale máme dva a on má jeden, tak to není tak špatný. Tak jo, tak mi jde na ten vpravo. Tak. A myslím, že to bude o dost kratší než předtím těch mých 50 minut, jelikož si myslím, že mi to jde o dost líp. I když pár failů tady bylo určitě, že mi třeba umřel ten Arthas. No. Tak, máme ledový střep, takže já si to použiju hnedka. A běž zaříkávat Artasi. On vypadá, že se nějak asi bugnul ten Illidan. Já jsem si to nevzal. Další fail lidi, aspoň vidíme. Tak, kde ho máme? Tady ho máme. Tak jo, on má tady takovou větší armádičku. Takovou větší základnu, takže ty se taky budou muset zbavit. Ale my jsme na vše připravení. Tak, vidíte ji. Ta Nagijská královská stráž nám dá taky docela dost problém. A už tady je Illidan, už je tady Illidan. Kam běžíš, kam běžíš? Vždyť tenhle máš. No já si myslím, že si nechám když tak zničit asi jedno to nějaký město. A nebo on tady možná jde stavět základnu, tam možná jde. Ale teď je řada na mě. Tak jo, tak se tady seskupte. Koukám, že mít velkou armádu je taky celkem nevýhoda, jelikož to nezvládají. Nebo nezvládá se mi zdá ten počítač. Tak, Illidan tady stojí základnu, jak koukám. Jaká je vůle hlupáku. Vesměrci prolomili naši obranu. Co? Naše vojska jsou napadena. A co tady, jak to tady vypadá? Nic moc. Tak já uteču aspoň tady s těma mýma kolitama do hradu. A koukám, že tady máme seknutýho našeho malýho chudáčka. Tak koukám, že jsem tady Illidan. Nebo to aspoň tak vypadá. Tak já potřebuji zmrzačit, sakra. Tady mi nikdo poroučet nebude. Vesvěrci prolomili naši obranu. Co zase? Tak, vyvoláme tady aspoň tohleto. Mluv, hlupáku.
jaká je bezvěrci prolomili naši obranu. Dejte to Lidanovi. Ne. Tyjo, kámo. Tak tenhle fight je intenzivní. Dejte mu co pro to. Tak, a je po něm, super. Tak, koukám, že za Arta se máme další úroveň, tak hned na to jdem. Tak, já si tady koupím rovnou dva pavouky. Jo, mě zničil Ziggurati. Vaše přání, pane. Slyšel jsem zaříkávání. Koukám, že naše armáda neutrpěla tak velké ztráty, což je úplně super. Naše vojska jsou napadená. Dávej si prosím. To by šlo. Jedině ledovému trůnu. Tak. Já se tam teď jdu vrátit s těma akolitama, aby mi zase šli těžit zlato. Protože nikdy nevíte. Co zase? Tady mi nikdo prolomili naši obranu. Oh, a samozřejmě tady na nás jde útočit Lady Vash. Tak, a jdeme pro poslední obelisk, no snad to nějak rychle zvládneme. Tak, okej. Okay. Zase míčíš Ziggurata, jo, tak to mě vůbec netěší, ty jo. Lady Vash. Ale utíkáš zpátky, to vypadá. No dobře. A vypadá to, že tady moc velký města ani obranu nemá, ale to nikdy nemůžeme vědět. Tak jo, tak má nakonec, ok. No tak se všichni posuňte zase. Postarám se, aby si trpěl. Tak, já si myslím, že i Lidana, teda Arta se rovnou můžu dát k tomuhle a budeme to mít dohraný, tyjo. Minule, když si vemu, že mi to trvalo strašně dlouho, tak teďka je to úplně rychlý easy. A koukám, že na mě zrovna útočí i tady Lady Vash, ale nám to nějak nevadí, nebo mě to teda nevadí. Tak jo, 15 sekund, ale ještě než to stane, tak já vám chci poděkovat, že jste se mnou vlastně byli v této sérii. Doufám, že vás bavila, já jsem si určitě užil a vlastně je to konec. My teda se ještě koukneme na tady ukázku a na ten filmeček, který je na konci. Já se jenom bojím, aby se mi to zase neukončilo jako minule, takže já už se s vámi takhle jakoby tímhle způsobem rozloučím. A ještě nás bude čekat Rexar, doufám, že budete koukat i na toho Rexara. Já budu každopádně strašně moc rád a ty Rexaři budou třeba 2-3 hodinky dlouhý, takže doufám, že budete mít dost času, abyste se na to mohli kouknout. No a já vám děkuju, že jste se teda koukali. Čarování dokončeno. A konečně. Mrazivý smutek a bezvěrci prolomili na. Dobrá práce, Anubaraku. Královská komnata je otevřená. Hodina pohromy nastala. Ledový trůn je můj démone. Ustup mi z cesty. Opusť tento svět a nikdy se nevracej. Pokud se vrátíš, budu na tebe čekat. Přísahal jsem, že jej zničím, Artasi. A tak se stane. Nikdy!
být Artasi. Nezapomněj, Artasi, jsme paladinové. Mého mladého prince na sever nečeká nic.